A jsme zpátky. Tak, posloucháte čtvrteční odpolední M-rádio, je 14 hodin 7 minut, tak vítejte, dobré odpoledne. Naproti mě Ondra Ševčík, zdravím tě, ahoj. Ahoj, zdravím vás všechny. Tak, kdo je Ondra Ševčík? No tak něco v krátkosti o sobě, Ondro. No, to je otázka, co? Já to taky nemám rád, vždycky představ se. Já dělám to, co mě baví strašně moc, nejvíc vlastně, a to je video art a obrazy z toho vycházející. Ano. Ty říkáš, že já to nedělám, přichází to samo od tamtud. Tak, přesně, já to neberu jako, že bych to dělal já, ale jsem prostě takový nástroj, skrz který to sem proudí, ty krásné věci, aby byly vidět. Kde jsi na to přišel, jak to vzniklo? No, byl to je vlastně takový zázrak, který mě potkal asi před 10 lety, to bylo takové vyhrocené období zrovna, kdy umřela moje babička, ale bylo to fajn, protože prostě umřela doma, všichni jsme byli okolo toho a tu noc vlastně, kdy umřela, tak mě napadlo, co se stane, když se připojí televize ke kameře, tak aby na té televizi bylo vidět, co ta kamera snímá zrovna v tu chvíli a otočí se to proti sobě, že vlastně ta kamera kouká na tu televizi. No a tam prostě na mě začaly vystupovat zázraky. No. To je takový princip zvláštní, který funguje třeba, když jsou dvě zrcadla proti sobě, tak tam vznikne takový ten nekonečný tunel. A v té elektronické formě tam dochází k určitému zpoždění, díky čemuž vlastně se tam to světlo uchová v tom tunelu a tvaruje se do různých prostě bytostí a struktur, které vlastně nikdo nevymyslel, ale které tam jsou jako od přírody. Takže proto říkám, že to přichází samo, no ale zjistil jsem právě, že se to dá kultivovat jako rostliny, že pomocí dalších zařízení, které se připojí do toho okruhu, tak vlastně se s tím dá hrát a pracovat. Je to prostě kreativní nástroj, který využívá principy, které podle mého názoru fungují normálně v přírodě. Jo. To jsou takové ty fraktální vývoje generací v listech, prostě v mikrostrukturách nebo ve vesmíru. No a to mě úplně dostalo prostě od té doby, co jsem to uviděl poprvé, tak jsem přestal sledovat všechny média, přestal jsem číst, přestal jsem prostě se věnovat všemu ostatnímu a řeším tohle. No. Není to škoda? Hele, škoda není. Není? Není, no. Já to neberu jako škodu, protože prostě mám pocit, že mě to jako dává hrozně moc, no. Protože z toho lezou tak krásné věci, že se to nedá popsat. Nebo možná to je jenom můj názor, no, ale to musíte posoudit vy třeba, až se přijdete podívat. Jedním slovem se tomu říká video art. Je to, video art je taková jako škatulka spíš jako širší. Jo? Video art jsou prostě pohyblivý obrazy. Že vlastně, když malíř namaluje obraz, tak video artista ho nenamaluje barvou na plátno, ale světlem vlastně na obrazovku. Jo? Takže to je ještě jako široký spektrum, který do sebe jako zapadají tam různý škatulky, jako koláž, prostě animovaný filmy můžou být videoartový a tak tohle je taková jakoby jedna sekce videoartu, dá se říct. No. A zatím pořád jako nevím nebo nechápu, co se stane, když otočíš kameru na televizi. Tak... No to si právě musí každý vyzkoušet, jo? To je hrozně jednoduchý experiment, který si může fakt zkusit každý doma, jo? Když prostě když ta kamera vlastně snímá obraz, který jako vysílá na tu obrazovku, takže tam vlastně vznikne takový kruh. Funguje to i ve zvuku vlastně, když dáš mikrofon k reproduktoru, tak to začne bzučet, že jo, pištět, že vlastně ten mikrofon slyší to, co vysílá vlastně. Takže v tom obraze to funguje podobně, no akorát, že je potřeba teda jako fakt kus trpělivosti a času se s tím naučit pracovat, jako pochopit, jak to funguje a když to člověk jako vytuní ten systém, tak pak teprve z toho začnou lézt ty jako krásičky, jo. No dobře, my se za chviličku vůbec dostaneme k tomu, jestli se dá, protože ty jsi říkal, že 10 let se tomu věnuješ. Ano. Jo, je to jakýsi výsledek 10letého výzkumu. Tak, přesně. Neuvěřitelného přírodního fenoménu optické zpětné vazby a jeho působení na lidské vnímání tady mám. Tak. Jo. Tak. Je to, no to prostě ty struktury v sobě skrývají jako principy, které tam člověk jako cítí. Aha. Když to vidíš, tak prostě to s tebou něco dělá, protože cítíš, že to není vyrobený počítačem. Není to prostě vygenerovaná grafika, ale je to něco úplně jako živýho. No. Aha. Tak to si nech ještě a my se vrátíme za chvilku k tomu zpátky. Jo? Tak jo. Tak tady máte Afriku od nás.